proběhlo de facto 11 krajských přehlídek, protože jedna byla pro letošní rok rozdělena na dvě. Myslím si, že ta úroveň je velmi zajímavá. Letos jsem nestačil mnoho přehlídek vidět, takže vlastně nevím, co uvidíme, ale ty hodnocení mluvily o tom, že jsou to moc pěkné inscenace. Sám jsem zvědavý. A takovou zvláštností letos je takzvaný jubilejní program. To znamená, že to je tuším 6 inscenací. Takové ty inscenace, co v minulosti posledních 10 let zaznamenaly úspěch v Chrudimi, takže můžeme znovu vidět Hotel Beránek, Krvavé koleno a podobné inscenace. Je tady jedna velká zvláštnost, je tady inscenace, která je víc jak 25 let stará snad. To je Josef Brůček, Příběh a potom poslední Kašpárkova šance. To už jsou opravdu dneska legendy, tyhle ty inscenace, mini inscenace. No, inspirativní program je tudíž trošku menší, protože vlastně ho nahrazuje ten jubilejní program, ale myslím, že se podařilo nakonec najít i do toho doplňkového programu docela zajímavé inscenace. Opravdu si myslím, že tady není slabá věc. Nevím, byly trošku problémy technické se zpravodajem, takže ho dostala na starosti Dáda Weissová ze Čmukařů, trošku na poslední chvíli a tají, jak to bude dál, jak to bude vypadat. Máme nové grafiky, nové výtvarné pojetí, máme nového sazeče. Uvidíme, co se stane, sám jsem zvědavý, jaký ten časopis bude.